Takže čus, já tě vítám u nového videa. Po nějaké době, už to bude skoro měsíc. Dneska to máme zase farming, druhý díl nebo let's play. Máme tu konečně sníh, tak uvidíme, zkusíme to nějak. To je takové video na rychlo, protože jsem si jen tak řekl, že bychom mohli něco natočit, jo, protože jsme dlouho nenatáčeli. Tak zkusíme něco, co se z toho vyklube. Do videa rozhodně zdravím Viktora z komentářů a z odběratelů. Podívám se, jestli tam někdo je ještě. Mezitím si to odvezem na farmu. Si úplně nepamatuju všechny ty odběratele. Ty vole, teď něco do mě málem nabořil. Jinak viděl jsem, že měl farming větší úspěch jak Eurotrack, to bylo dokonce i později než ten farming, ten Eurotrack. Takže asi Eurotrack úplně už natáčet nebudu, záleží jak budete. Napište mi to do komentářů, takhle to uděláme. Ty vole. Že bych se trefil na poprvé. Hovno. Tak nic, no. Jo. Ty vole. No paráda. Tak to odpříhnem rovnou, ty vole. Jinak odkaz na mody, když budete chtít, vám dám do popisku, nebo to spíš do komentářů, když budete chtít, nebo do dalšího videa si přímo ukážeme, kde toto stahuju. Jinak hraju na volantu, toto je první video, co hraju na volantu. Tak uvidíme, jestli to bude lepší jak na klávesnici, myslím si, že jo. Počkej. Jo, já to zavezu ještě umít. Jen tak, aby se neřeklo. Jinak sníh už jsem tu trošku odhrnul s Manituem, takže to tu není zas tak hrozné. Ale kámo, nadělal jsem tu kupky, takže se tu nejezdí zas tak dobře. Když tak na tom přemýšlím, bychom mohli umít všechny traktory, co tu mám venku. Akorát toto 9R, nebo 8R, je to 8R, myslím, je zbytečné umývat. Ano, Xenic 29, toho jsem chtěl ještě pozdravit, úplně jsem zapomněl, sorry. Takže tímto tě zdravím. Budu rád za každý odběr, like, nějaký ten komentář a tak. Rozumíš? Jinak, řekneme si, proč jsem teďka třeba měsíc, kolem 2 týdnů to bude, nenatáčel. Proč to nejde, kámo? Počkej. No, haleluja. Protože, jakože úplně teď nebyl čas. O těch svátcích to bylo takové, úplně jsem na to neměl čas, takže dál bych si přece vzetí do nového roku, že budu víc natáčet. To by bylo podle mě úplně ideální. Rozhodně bych zkusil potom ještě Fortnite natočit, jestli by se vám to páčilo, tak kam, proč to zase nejde? No, ty vole, vždycky do toho nasednu. Co jsem to vlastně skončil? Jo, že by se vám to páčilo, rozumíš? Dáme tam určitě farming, ten se vám líbil, tam je 32 zhlédnutí, nebo nějak tak tam bylo naposledy. Doufám, jako toto pochybuju, že se vám to bude nějak líbit, protože je to takové video narychlo a
nebude to úplně alright, rozumíš? Takže bychom zkusili nějaké ty víc let's play farmingy, třeba onlineovky nebo tak. Kdybych si někoho pozval do videa, i třeba, nevím, třeba Tomagalu z kanálu Gamekeepers.cz, že bych si pozval. Ale to by musely být ohlasy nějaké aspoň. Zavec mají toto. To by musely být nějaké aj ohlasy, určitě bych někoho to sehnal, kdybyste chtěli. Už má skoro 6 minut. Dáme tomu třeba, nevím, 10 minut. Farming, Fortnite, no určitě zkusíme aj ten Minecraft, jestli, já nevím vůbec. Zkusíme GTAčko. Rocket League, jestli. Já nevím absolutně, jakože to by se vám mohlo líbit. Ty vole. No, určitě mi napište do komentářů. Ty vole. Určitě mi do komentářů napište, jak jste prožili svátky a takto. Jakože oni ještě svátky jsou, ale chápete, jak to myslím. Ještě takto mě napadlo, že já vám teď dám na obrazovku můj Instagram a tam, kdybyste mě poslali svoje PC setupy, tak bych určitě na ně udělal za nějakou dobu, dejme tomu týden, že byste na to měli, že byste mi na ten Instagram poslali ty počítačové setupy, by se udělalo nějak brzo hodnocení a tak no. Jinak, kdybyste chtěli, tak bych mohl udělat spíš aj videa jakože IRL, jakože, já nevím, plácnu. Já fakt nevím, ale prostě nějaké videa z IRL, z reálného života, nejenom z farmingu, nebo právě aj z farmingu, ale třeba aj, a nevím, co by se vymyslelo. No, odpojíme toto. Počkej, však tam máme ještě zezadu posyp. Počkej, to kde vypojíme? Bych dal k tomu Manituovi, že? Jo, to je asi nejideálnější. Jo, to k Manituovi. Ty vlastně to se taky dobře poprat. Ty vole. No. Vole. No jasně, vole, tref to tam, že proč ne? Jinak, už jsem si stáhl i na tento server Manual Attach. Myslím, že tak se to nějak jmenuje. Realistic Cabin, což znamená, že se nemůžu ani pořádně natočit. Prostě Realistic Cabin, že se můžu aj posunout víc dopředu shiftem. Že můžu aj otáčet kamerou jenom 180. A tak. Takže už nějaké ty mody už na tomto serveru jsou. Už tu máme skoro 10 minut. Zvědavý. Už kurva. No. Takže to není úplně tak moc špinavé, ale tak jako, aby se neřeklo jenom tak, abych to potom nemusel umývat, rozumíte? Marek Židlík, toho taky zdravím.
z odběratelů pravidelných. Taky dělá farm vlogy na YouTube a videa z farmingu a takto. Tak mu určitě dejte odběr. Můžete dát odběr všem, co jsem teď řekl. Jak tomu Viktorovi, tak tomu Židlíkovi, co jsem teď dal, ty vole. Markovi Židlíkovi. Ano, tak se jmenuje. A teď jsem zapomněl, jaký byl ten druhý, kámo. Tak já vám to dám pak na obrazovku. Snad, teda u minulého videa, kde byl Eurotrack, tak jsem tam zapomněl dát ty sociální sítě. Takže tak. Ještě tam máme vlastně 7270 s návěsem, tak to bychom, a tak to je taky docela trošku jenom. No, a tak to prostě zavezem, umít 11 minut, ty vole. Ty kubky mě tady strašně serou, ale strašně, ty vole. Myslím, že by bylo lepší, kdybych ty vole to neodhrnoval. Ježiš, tady je kopka, vole, ty vole. Tak kam všude kopky, ale všude. Tady mám aj Renaulta Mastera, jak jste mohli vidět. Mám tu aj Passata. Co tam mám dál? Ty, jak se to jmenuje? Ano, tady 7270 Rko. To je taky mod z Modhubu. A co tam máme dál? To je asi všecko, co je takto jakože z Modhubu na webu, na internetu jakože. A tak no. Jinak, kdyby se vám zdálo, že tak jakože no prostě mám knedlík v krku a tak, už začínám být tak jakože trošku nemocný, takže uvidíme no. Každopádně videa tak jakože budou, ale nebude to ono. To je pojebané kopky, vole. Už bych se měl krotit s těma prostýma slovama, že? Ty vole. Ty oni pokaždé dojdou jakési zprávy, vole, nejde mě to odškrtnout, tak to dáme třeba sem. No tak, Tokyo Drift, vole. Jo, Tomáše 32 HD, taky zdravím. Na něho se taky dost často dívám, to je vlastně můj ne idol úplně, ale jako dalo by se tomu tak asi říct. Hraje taky farming, hlavně i rolo, jakože tak. Víte co, toto bude konec videa, já se s váma loučím, čus.